Takže nazdar lidi, já vás vítám u svého dalšího videa. Dneska to bude, nebude to nová série, bude to jenom takové video na přání si, stiším. Tam mám dost nízko. Jo, vlastně já mám sluchátka na max. Tady to bude video na přání, bude to z Counter-Strike, což je dost už stará střílečka, která si vydobila své místo ve světě. A můžu to tak říct, protože je velmi známa. A nebojte se, že vám to třeba neunese počítač. Mě to unese počítač, který je o 3 roky starší než já. A unese to na 60 fps, takže je v pohodě. Tak, se načítá svět. Doufám, že mi to nahrává zvuk. Dobrý, 30 fps. To startování světa je vždycky takový náročný. Tak, až mi to jde krásně. Takže my si dáme... A dáme si policajta, je sranda. Tak, super, je to tak. Koupíme slabší pistolku, zbraň. Já nebudu přesně říkat ty názvy. Podle mě to ani není tak důležitý. Většina lidí se v tom ani tak dobře neorientuje, aby to, by to potřebovali vědět. Takže my jdeme tam zabít jednoho chlápečka. Tak nic, takže oni zabili mě. Takže super, nádhera. Taky přesně vidění to, jo, dobrý, no. Takže tady byste nás krásně porazili a zase změní to. My to vylepšíme, takže dáme. A jo, já si koupím. Není moc přesná, ale tak. Což. Ty zvuky tam. Doufám, že to je aspoň trošku slyšet. Doufám, že jsem slyšet i já. Někdy by bylo slyšet ten kap, tak to by bylo celkem zlý. A někoho tam objevil. Mrtvej. Bude se těsma. Sakra, nemám rád tady to, když je to bílý. To bude uža. Užo a bužo. Je, yeah, nice shot, sir. Děkuji ti. Co? Jasný. Ty pojď. Sakra, kde je ten deben? Kam mu to je? Jo, tady, dobrý. Tak pojď další. Musíme se chránit. Je tu jeden živej. A když vás stáhnu, jste vidět. Sakra. Hoši, jste tu. Tři. Jde čtvrtý. Demente. Jo, on se tady bugnul, no tak to je úžasný. To je úplně zbožný, když se tam bugne v tom světle. Super. Jsou přesunutý. Takže my se to nemusíme počet. Sakra! Umři. Ty vole, kde je ten blbec? Ježiš, tamhle je, jo. Nemám ho rád. Se tady schovám jako zbabělec. Uteču. Tak. A jestli budu na tebe snipíkovat. MP5. Vodka za. Dobře se. Myslím, že to je MP5. Nebo ne. Prosím vás, nejdejte mě za to, že neznám zbraně. Já se v tom tak dokonale neorientuju. Já jsem nikdy neměl potřebu znát všechny druhy zbraní, takže... Tam je ten blbec, pojď. Super, takže se... Jo!
youtuber i na dálku, takže pojďme, teď se podíváme. Já si takhle koupím hlavičku. Je to v SMGčkách. KB sub. No to je jedno, tak. Dejme tomu. Takže jedeme. Úžasný. Opruj, nazdar, teda tě vidím. Au, to je nevádla! To on ze zhora tam na mě střílí. To bláho, no. Tak to bych nečekal, takže Irving. Bert, jo. Tak jsi mrtvý, Berte. Fergus. Jo. Takže tady předpokládám, že jsme, ano. Máme jenom Fargusa, který se zabije. Ano, teď ho tady Irving zastřelí. Ano, oni jsou geniální, ty počkaj. A už pálí. Fargusy, ty umřeš. Ty blbá. Pojď se nekoupíš aspoň lepší zbraň. No, tak teroristi vyhráli, úžasný, super. Takže já si koupím něco pořádného. Sakra, to jsem nechtěl, a to je jedno. Já už jí mám. Takže ji budu zabíjet, tak... Čekávat. Jdu, a to je jedno. Takže pojďme. Pojďme do ní, hoši. Já umřu. Tak neumřu, ale... Mám tomu nějak moc daleko. Takže... myslím, že jsem si zvolil celkem špatnou zbraň. Uteč. Uteč, rabe. Pomoc, mám jenom 6 životků. Pomoc, oni jsou tam dva. Jak se mi nedaří. A to já nemám rád, že se mi nedaří. A jo. Tady ta zbraň má obrovskou sílu palební. Au. Sakra, nemám je rád. Tady se střílí, co? A víc si nás dávají, co? No to já vím, že potřebujete pomoc. Ach jo, takže se neprojevuje jako moc dobrý hráč Counteru. Pardon, ale... je celkem těžký mluvit a zároveň se soustředit na hraní. To si můžete vyzkoušet, že? A zároveň hrát? Je celkem dost těžký. Jako já třeba pořád moc nekecám, ale snažím se teda. Na zdarší. Sakra! Nemám je rád! Oni jsou moc dobrý. Páno! Super, šikovnej. Kam to míříš, ty blbé? Máme si když jim kvalitem, ty jo. Co ně, on se tady prostě raší po něm a pohrá. No jo, no, co se dá dělat. Takže tady jsme zase určitě prohráli. Perry, Yogi, Perry, Yogi. Perry, Yogi, Perry.
Super, že tady dáš nekem pět. Jsi už mara ten blbec. Dobrý. Teď ho tam. Umřel. Ano, takže umřel, úžasný. Nemám vás rád. Tak, dobrý. Vyhráli jsme jenom jedna, tak když jsem měl tady to zbraň, takže se k ní vrátím. Tak. Nebudu tam rozhodnout zase. Jenom tady, já když jdou za teroristy, tak by měl zraz najít. Ty varovno, jich tam jak. Jaká divoudek. Fargu zabil pane, jo, dobré on. Sakra! Jak jsem vždycky s těma mrtvolama, tak já si myslím, že jsou mrtví. Ach jo. No, super, úžasná, dárat, jo. No. Co k tomu dodat? Takže... Já tady neudělám nic. Ještě granátka, tak. Celkem to způsobí, ale mě tak prdu, když je to. Dobrý. Šeš, pohoda. A, zabil se. Láva dotá. On mě viděl. Pomoc. No. Ty umři. Super, ten je taky mrtvej. Ty určitě někdo bude tady. Over here! Hey! Mě by takhle nenechali, takže super. Pojď a pojď. Co jsem měl za zbraníčku? A jo, to si... No, tak to si nevezmu. Sakra, pomoct, jdeme zbraníče. Nemám nic za zbraníčku. No, super. Tam někdo je. Pojďte hoři. Počkat. Ne, to je jenom mrtvá, dobrý. Pojďte hoři. Jo, super, omlouval jsem, že jsem vůbec nemluvil a já jsem se hodně soustředil, takže, dobrý, hlavně, že jsme je dali, tak asi to necháme, to teďka má 16 zbraníčky, zachránila nás, ouf, to byl flashbang, já radši utíkám, oni tam můžou mít snipera, já jsem pak všudu. No. Šone, ty jsi pěkný parchant. A, Perry je mrtvej. Hands down! No, pomoc, od. Ano, Bert zařval. To poslední zařvání. No tak! Ani nemíš střílet, nebo co? Huuu.
Takže já si vezmu tohle. Tak, kdybyste někdo chtěl znát na vě, tak se buď stáně tak Counter-Strike nebo přesně řečeno. Takže je vůbec Counter-Strike pasené, já už nevím, já už mám to dlouho. Vůbec jsem ho nehrál, že ho už ani nevím. Myslím, že jo, že... Myslím, že... Ty vado. Hej, takhle. Super. Perfej. Super. Díky. Dva zbývají, super. Na se oživí tři. Takže předpokládám, že tu nějaký demen bude. Není. Dobrý. Teď já vám helfnu. Já to budu po pořadě. Tak, super. Sakra, někoho jsem tu slyšel. Jo, je po nich, po těch exkrementech za něco. Vy víte, co myslím. Tak, super. Sakra. Jeden. Pojď ty lišáku. Tak nic pohra. Yogi pomstil mu smrt. Gratuluji ti, Yogi. Zase se budu na tebe dívat. Tam ten je mnohem líp na mužce. A on střílí potom jiným. No to bylo. Měli sniperku, dobrý on, tak proč jsi střílel sniperkou, ty jo? To nechápu. To vůbec nejdlo natáčím, takže dejme tomu, že to bude. No, že do tady bude natáčet. Tak a... Nemám ho rád. Zabíjí mi lidi. Ošklivá košklivej. Sakra. A to jsem nechtěl. Argusy! No tak, pustí nás. Víte, když tam zbývá jeden a jsou tam třeba tři, tak už to fakt nedá. To už by fakt on musel dělat všechny sám. Já nevím, proč je tak vysoko. No, úžasný. On by ho odstřelil, kdyby tam šel. Takže my se vzmeme takhle. A zkusíme to s nějakou sniperkou. Vidíme. Buď se nám to povede, nebo ne. Stejně už prohráváme celkem dost, tak možná nám budeme prohrávat ještě víc. No. Tak co se dá dělat? A ta sniperka u těch druhých, tak se jde. Úžasný. Je celkem lepší, protože... Ty vado! Ježišmarja, select, jo. Fuj, daj se. No. Jsme mrtví, já nechápu, proč je vždycky bude někdo šťastný. A jenom tam prostě sedí. Aha, už jsem mrtvý, zhebné. Proč nebude hry, víš, že po něm střílej. Aspoň zalest, jo. No a teď ho tam odstřelí nějaký tady ten blbeč, on ho tam odstřelí. To neodstřelí, dobře, Bert. A teď je mrtvej. Ano. Nemůžu se na to dívat. Úžasný, takže... Já myslím, že už se vyzogovovat ani nemusíme. Takže stejně to projedem. A budeme natáčet tady docelý, ať něco víme. Tak. Už jsem tlumič ani dávat nebudu. Nebudeme se hrát na tichého zabijáka, prostě tam
sakra! Pojď tady, hajzla. Jsem v pekla. Super, takže jak vidíte, můžu sbírat i takové granáty, když je nemám. Zhyneš. Dobrá. Ano, však. Super, úžasný. Takže další je mrtvej. Jo, vyhráli jsme po dlouhé době. Díky mé zásluze jsme vyhráli. Takže nebudeme se hrát na tichého zabijáka, prostě to není našem. Bang ho. Má tak malý kilo joly, že se neprostřelí ani na dvakrát. Jako, kdybyste nevěděli kilo joly, to je jakoby palebná síla. To je jakoby, jakou silou jakoby vymrští, nebo... No, vymrští tu kulku. Sáďa, pomoc. Je jich tu moc. Už to na vás počkám, volové. Pojďte. Pojďte. Oni nejdou. Já, pojď. No, pojď. Pojď, hezku. Pojď, hezku. Hajska mi to tady nevadila. Jo! To možná vím, kde bude, oni se často schovávají tam těch do té security části. Ne? No tak pojďte už. Sakra! Jo, dal jsem ho. To už se zase začínám do toho vžívat. Úžasný, super, nádhera. Krása. Krásný to je svět. Kde? Dívá si tu ptáček. Nevím, jak to je. Vrlo si to vypíšlím. Je to někdo, není to někdo. Takže my jdeme nahoru. Jdeme to popřípadně zkusit tady nahoře. Nikdo tu není, takže jdeme si dovnitř. My to vylezeme a pokusíme všechny zabít, pokud oni dřív nezabijou nás. Super, Uža. Teď Uža na Uža. Pardon, ale já jsem před chvilku natáčel ten Minecraft. To už jsem natáčel. Jakoby, před hodně dlouho. No možná, že tady to teda mohli. To bude určitě menší. Ach jo, tak nic, tak Marvin nás zabil. A stejně máme nejlepší kilovací skvěre 26 kilů. Poda. Trošku zplumenuji sluchátka pitomí. Ježišmarja. A jsem to dal na chvilku na max, tyjo. Oh no. Se vám nedivím, tyjo. Jsem z nich taky dost zničenej. Refleška. Hop, a jedna. Dáme si, kolik máme. Už 53, proč? Vidíte, tak strašně rychle. To je hrozný. Oha. Co měl za zbraníčku? Sniperku. Aha, mrtvej. Po mě raší určitě. Ne, raší, no tak nic. Musíme se krýt. Sakra, prosím vás. A nikdo je v šachtě. Sakra! Nic, no tak pohodiče. Teď se vezmeme prostě... Teď se vezmeme Arjuna prostě, já už mám na to nervy. Můj granát.
Ono jim to stejně nevadí, že nám to nám oni vidí i přesto. Tak je to dobré. Takže musíme tady otevřít tady tudy. To ti pomohlo chvíli. To go. To the go. Two enemies left. Ano, two enemies left. One more left. Potom řekne one more left. Ano, one more left. Uža, teď se nám daří. Jo! Nemřel jsem. Já prostě zbobil, prostě začal střílet do všech možných světových stran a já ho zabil. Mě připomíná, pokud na ten film zatím spolu zatím živí, tak tam je prostě scénka, jak on jí řekne. Protože jak se jmenuje vůbec? Já nevím, jak se jmenuje. Prostě tý holce, který jakoby ten kluk chrání. Prostě osloví jménem a ona začne ječet a začne střílet všude kolem sebe. A Bog mu řekne, neříkej mé jméno, strašně mi to znervozňuje. Co to je? Dobrý. Tak to byl Perry, jo. Peruánce. Pardon. Hopi! Sakra, jde tam. Jde tam, jde tam. Jde tam hajzlík. Ano, nazdar. Já jsem tě viděl. Takže jde tu další. Ne, nic, tak tady, tady se nám to nepovedlo. Já jsem myslel, že bude v prčicích a ona. Ferguson, no tak. Franko. Franku, no tak super úžasný, beta. Frank, jo, Gandor, the Rolling Stone. Vyjedeme. To ne, nevedeme, ale daří se nám. Tak, arzenál. A myslím, že ani flashbang jim neublíží, ale to je jedno. To už jsme. BAM! Takže v padělku. Když tady po mně začne řešit. Já to říkal. To se děl. Já to začne, když po mně rush. A já zrovna přibím. Tak, ale to spole. Máme 50. Takže myšel ho přes ho teda. Tak taky viděli ty teroristy na 5 minut. Nebo má dvě minutky. Takže teroristi, teď vám Fergu. Zabijte Yogiho. A Ferguse. Co? Oni zabili Marvina. On se zabil Marvin. Yogi jde za Fergusem. A pardon, tady jsem bouchnul do mikrofonu. Perry, no tak. Tak jo. No tak Fergus tě zabil, to je hrozný. Fergusy. No. Bože. Teď dělá být, že vlastně já tady v tom. Standard terrorist bin, proč? A ne, teď vám ukážu moji nejoblíbenější sestou tady v tom. Tak. A tak. Se je tou sniperkou, ona si je celkem rychle, má dost velký kilo džauly. A mám ještě tady ty bambitky. Ne vždycky, ne vždycky úplně, ale mají závaz tam dolů ze zádu. A pak je tam postupně odstřeluju. Já jsem tak štipý. Zbývají dva, pardon. Ano, tohle byl, takže on vyleze tady.
Tam je ten. Bam. Ha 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 ha. Ah, jasný, nekrásný střel. Děkuji. Very nice shot, sir. Já na to říkám většinou děkuji. Že se mi to líbí. Je mi někdo pobal, pře? Hello. Tak nice shot, sir. Sorry, pane. A co to míří? To něco jebe? Ta barra nejde, ale je. No, a sakra, jsem chtěl obrat, to nejde. Tak, už jsem měl tak jestli ještě přebítečko a tady tím, jestli taky nakupuje. Já když už nakupuje jakoby celkově, tak to nedělám. Že bych tak přes tu tečku, ale... Sakra. On to bude. Pojď vrchu. Oh, moc brutal. Pane, jste moc brutální. Tak, super. One more left. Ano, krásně jsme vyhráli, protože za to další se krásně hraje. Takže jo lidi, já se s vámi pro dnešek loučím. A jenom tak jako prosím, že si ještě koupíme tohle. A půjdeme na stage. Tak. Takže ještě jako kousek. A pokud to vyhrajeme, tak to bude někoho zabijem. Pokud nezabijem, tak to bude něco horší, ale s tím budu rád, že jste se podívali. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud ne, tak nezapomeňte dát like, pokud se vám líbilo, dejte odběr, pokud se vám nelíbilo, tak dejte odběr. A to bude ano, já jsem ho zabil. Děkuji. Takže jo, super. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa nazdar! Aaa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 a